Zdravím svárníky, děláme si další videjko o vaření, respektive to bude první vaření, ale další videjko do naší sbírky, nebo do mojí. Tentokrát to bude o tom teda, že si vezmeme tady jeden z těch situnů, myslím si, že vezmeme tenhle, ten je takový jihovýchod, takže už má nějaký výkon teď po ránu, jo, vidíme skoro 900 W nám tlačí. Teď nám to dává do boileru, který nám ohřívá, ale když se podíváme, jeden boiler je plný, druhý boiler je plný, takže ta rafička je tady úplně schovaná, takže tam už není potřeba nic mu dávat. A právě proto si do něj připojíme jeden drát, to je tady tenhle ten, já ho teď mám zapojený změniče z garáže, tak ten rozpojíme, vypadá to hrozně ty dráty. Naštěstí to brzo dobře dopadne, a to tím stylem, že se vrátíme z dovolený, tak se to tu konečně bude elektrikářsky přepojovat na nějaký ten přepínač sítí a snad se to trošku zlepší, doufám teda. Takže teď si ho takhle zapneme, tím dostaneme energii do kuchyně, protože tenhle kablík mám dotažený, to vám za chvilku ukážu kam. A tam vlastně si ho zapojíme, jo. Budeme vařit vajíčka k snídani. Není to nic složitýho, určitě to každý zvládnete, ale my je budeme vařit tady na tom situnu pěkně zadarmíčko. Jo, vidíme 68,03,12, koukneme se, kolik nám takový vajíčka uvaření budou spotřebovat energie a kolik té energie na to spotřebujeme celkem. Takže já si to jdu poznačit a jdu to tam připravit. Jsem teda v kuchyni, tady máme připravenou pánvičku, trošku sádla, 4 domácí vejce od souseda, tím tomu děkuji. Okurčičku k tomu a tady mám obsaný ten stav, abych na to nezapomněl. Teď to teda zapneme, jinak mám to zapojený tady prostě na kabílek, který mi vede takhle ze zhora, je to hrozná prasárna, manželka mě za to neustále buzeruje, ale nedá se nic dělat, musí to fungovat zatím takhle, než mi to ten elektrikář tady zapojí, aspoň je schovaný ten drát. Takže já to takhle zapnu, mrkněte, ono se to takhle pomalu rozběhne, vidíte. Začne trošku vrčet, taky mám videjko o tom, jak to vrčí toho situna. Teď už to bude slyšet. Slyšíte? Tak, počkáme, až se to rozpustí, vejce tam nahážeme a půjdeme se mezi tím kouknout na toho situna, kolik tahle ta velká plotínka z toho dvou plotínkáče bere. Tak, mrkněte, jsme zpátky u situna, takže zatím bych řekl, že nám bere, co nám ten situn dá, jo, prostě to sluníčko. Opravdu ještě není ideál, ono to postupně bude přibývat a zvedat se, takže plotínka budeme všechno a tady už vidíme, jak nám přibývají vatíky, jo, takže jak říkám, na konci se podíváme, kolik těch vatů nám to sežralo, to vaření. Jinak teď přes leto je té energie tolik, že opravdu nevíme, co s ní, jo, i ten můj kamarád, co u ní děláme tu velkou instalaci dohromady, jak o tom dávám ty videjka, tak ten taky prostě, že má nekonečně energie, pořád teď kouká po elektroautíčku, chtěl by si ho pořídit. Jo, tady tohle to nám hřeje akunádrž, tohle je vyplý, protože to teď používám právě, že mám na ten garážový měnič napojený 4 stringy, aby jsme měli energii od rána až do večera. No a tady tenhle ten teda vaří, ten nás bude zajímat, jo, fakt vidíme, jak nám to tam krásně přibývá. Jo, vidíte, že má i natočeno docela už dost, jo, skoro 7 MWh. Tenhle ten už skoro 8,5, ono to fakt jako teďkom se zde to přibývá. Pokud ta energie je kam dávat, jo, já dneska třeba nezapínal ani ohřev bazénu, protože má pršet a hlavně včera měl 32 stupňů, tak není asi potřeba ohřát zatím. Tak jdem zpátky na to vaření. Kablíčko máme pěkně rozteklý, já jsem si přinesl tady ještě kyblík na skořápky, to dáváme právě tomu sousedovi zase pro slepičky zpátky. Manželka chce vajíčka jako volský voko, takže já teď to tam půjdu krásně rychle naházet. Jednou rukou to neumím, nejsem profi kuchař, jako někteří, že to tuknou a to tam kydnou. Já to radši udělám oběma, aby se mi to nerozbilo. Vajíčka na místě, trošku je osolíme. To všichni znáte, já vás tu nechci učit vařit, o tom to určitě není. Spíš je to jen o tom, že vám chci ukázat, že opravdu ta energie z toho sluníčka je docela mocná. Jo, co si budem povídat, prostě není problém, když se na ní uvaří voda, tak si na ní uvařit jídlo a spousta lidí fakt řeší, jako co s tou energií v létě, jo, když takhle moc svítí, tak my prostě v létě na tom vaříme víceméně pořád, jo, sušíme, marmelády se dělají, když je z čeho, včera manželka šla koupit jahody a
Oni vůbec neměli, byli vyprodaný, no, tam přivezli pár bedínek, každý chtěl, že 10 kilo, takže to nevím, jak to uděláme, asi jenom z domácích jeho, co nám poroste. Tak, teďko za chvilku necháme takhle samozřejmě smudit. Přemýšlím, že na to dám asi ještě panvičku, teda pokličku, aby to bylo rychlejc a taky líp hotový ze zhora. Pánvička na místě. A teda pánvička, jo, poklička, já se asi furt pletu. No a teď to necháme takhle v klidu povařit, koukneme se, jestli nám citron už nedává víc. A jak vidíme, tak stále žádná změna. Jo, tady už nám přibylo přes 100 W, že se spotřebovalo, ale ta výroba nám nestoupla. Nevím, jestli to není tím, ale jo, máme malý napětí, no, takže opravdu je to tím, že to sluníčko ještě ne, ty panely nesvítí tak, jak by mělo, a ono venku se dělá takový trošku opárek. Noci pršelo a možná bude pršet i teď přes den, ale zatím to jde. A na to vaření tohle to bohatě stačí. Jo, tam někdo řeší, že můžete mít 2000 W, abyste si uvařili jídlo ani omylem. Jo, běžně na tomhle děláme toasty i na míň, jo, ty toastovače žerou míň. Takže úplně v pohodě na tomhle se takhle vaří. Takže rychle update, máme hotovo, vypneme to, schodíme, co nám to úplně neutaví. Jo, manželka má radši takhle ty tekutý. Já to jdu rozhodit rychle na talíř, ať se mi to nedosmaží moc. A pak se kouknem, kolik to teda sežralo té energie. Jsme zpátky u Citona, takže 6803 28. A tady máme 12, jo, ono by to šlo asi rychlejc, jak se natáčel, tak se to chviličku ta pánvička ohřívala zbytečně. Takže 28, já si to opíšu, spočítáme si to. Popsaný. A teď jsem mu zase pustil, ať nám krásně dovoře ten boiler, ono tam fakt asi se moc nevejde, ale škoda tu energii nevyužít, nechat jí na střeše. A já opravdu už nemám, kam bych ji tlačil, jo, doma hic, prostě nádrž plná. Musel bych to zase nějak přepojovat složitě. To je výhoda asi těch instalací, co mají ty lidi doma od těch firm, třeba těch 10 kW. Jo, že vám to všechno tlačí prostě přes jeden střídač do jedných baterek. Podle mě, ale nevýhoda je zase v tom, že za prvé je to drahý, za druhý prostě máte jeden měnič, který vám odejde a nefungujete, musíte schánět jiný, ten jeden měnič je drahý jako prase. Jo, už jsem to zmiňoval minule někde, tyhle ty měniče já jsem kupoval fakt někde kolem 3-3,5 tisíce. Původně od toho pana Nevřely, který vyrobil. A na tady to vaření, sušení, ohřívání je to úplně ideál. Jdem si teda zčotnout, jak nám vyšlo to uvaření té snídaně dnešní. Jsem tu, zpátky v té kuchyni, takže když se podíváme, tady mi nechtěla psát propiska, takže 6803, to tam zůstalo. A jestli koukám správně, tak tady máme rozdíl 16, to znamená 160 W. Jo, věřím tomu, že by to šlo i za míň, kdyby jsem trošku víc chvátal a nehrál se s tím, že za 160 W jste schopni si udělat takhle krásně vajíčka. My to ne s manželkou slupnout, jsem rád, že koukáte. A mějte se.